Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa po delší době. Dneska to bude ze série, jsem na úplně novém účtu a bude to série skočky na Titanica, neboli Cat to Titanic, tradováním. A já si myslím, že to nemusím dál opět. Můžu zkusit využít jeden topi. Já myslím si, že mám smůlu. Že budu mít smůlu teď. Tak. Hlavně mi prosím neposílejte žádný dárky. A protože si to chci udělat tady to za jenom. Vlastně jenom tradování. No, tady mám, já nevím, 15 milionů gemů. No, akorát na otevřený trading plaza, já, když tak kdyby tam bylo 50 milionů. A tak no, takže kdyby mi bylo blbý a rozumět, tak se omlouvám. Když tak zvýším hlasitost na videu, to si vypnu. Zkusím něco málo dostat zadarmo. To by byl potom dobrý začátek. Napíšeme plus free. Tak ne. Plus free bet. Tak ne. Myslím, že hodně lidí na mě bude kašlat. Ale snad. Je. Někdo něco dá za darmo. Prosím. OK, není to špatný. Děkuju, jako pomůže mi to. No jenom teda těch paketů už bude dohromady třeba za 5 milionů. Šikovný. Tak. A zkusíme další. Tak. Plus free bet. Jo. No, no. To neudělám. Tak počkej, jak tomu dáme něco zadarmo, když nemám toho zrovna moc, ale ukaž, dám ti 6 na zadarmo. Já nám je bylo hodně. Ale vem si to. O, petici. Pěkný kotel. Tak, máme nějaký spodní ohně. Můžu načít. Kde? Zložím stánek. Já nevím, třeba tady ty pety podám za milion.
sebagai veteran itu kita bisa melawan apa ya. Coba ada indeks gue di back line untuk dia. Out juga atau Texa. Jadi nuts. Pada saat di seat, satu QA juga. Yo, ibu Haruka, lahirin aku, kupil, lahirin aku meyang. Yo, oh, ada game, lagi sih. This is my best. Yeah, except in the never make your house. A million. The best much of that is a million. Sure. Mám 16 milionů. Má tady někdo něco? No. Tak tohle byl... Ale někdo koupil toho doga. Jo. Jus, tohle byl můj prvý. Tebe můžu prodat třeba za 5 milionů. Protože tebe někdo může chtít, no jsi hardcore. Super, mám 27 milionů. Jiří se není za kema. No to... Ne, už tady není.
ఏయ్ సూపర్ పేస్ట్ మీద సోసస్ వేయాలి, ట్రిక్స్ ఫ్రమ్ మీద ఇవ్వనమ్మా. Tak vás jsem taky hodím za milion. To je had. Já myslím, že to je na ožbí. Bezky. Schválně. To mě by měl. Já se tam jestli má ochvě. Za 32 půl milionů. O, 32. No, no. No, to mi nechce. Za to, že ne. Uwej. Po mě teďka dá strašný moc. Do toho jednoho elky z zdroje. To už to bylo? Ani. No, musím být něco zadarmo. Musím dělat aspoň tu Springby. Možná jsem hloupý, že jsem to udělal, ale aspoň ať má něco zpátky. Protože vám je zpátky. Mě jednoduchý. Aha. Vás to já jsem hodím. Tak za nevím, 40 milionů. Tebe za 50. Tebe za 60 milionů. Jak si myslíte, tady někdo má ofer za pár těchto těch pětů. Máš ofer za pár těchto těch pětů. Chodím vás za milion. Když se mi to koupí, tak budu mít 100 milionů. Není bohatou. Aha. To jsem asi přehnal. S těma cenama.
Será que eu consigo ter tipo assim dito? Até apesar de WhatsApp. Até apesar de ter certo peta. Para tu ver se chorou ela tem. Se é super teamwork. Na cristalina. Teď zkusím od někoho něco získat za free. Tak schválně. Tak dáme něco nebo ne? Myslím, že mám hodně co prodat.
No, já lidi, já si myslím, že na inventáře to můžeme ukončit. Znovu jsem se dostal na toto všechno. Z úplný nuly, já teďka pár minut. No, super. Axolotus. Už druhý. Já vám děkuji za pozornost. Děkuji. A čau. Jestli chcete další díly, dávejte like. Čau.